Mňamka. Ahoj, my vás vítáme u našeho už třetího videa ze Skyblocku. Máme v týmu novýho člena. Bobra. No, má skin Bobra, tak mu říkám Bobr. V dnešním díle, jak si můžete všimnout, je nový plác. Udělali jsme si takovou farmu na stromy. Tady ten plác, tam bude past na monstra. To by se docela tečíkla. Tamhle těží ten Bobr. Ty sklízí stromy, šlukasy? Jo, si mi řekl Bobr. Ne, já jsem koukal na něj. Na Bobra. Aha. Kde jsi? Jo, tam. Když slítnu, tak tyjo, tady budu muset udělat nový stožár. Tam schody, kolem něj. Ne, ale my sem nepolezem. Oni ty monstra budou, tam bude díra a oni tady se tu budou spawnovat, protože tam bude tma jako prase a pak tam bude díra a oni vždycky budou chodit a spadnou do ní. Aha. Jsi to někdo kameny? Já mám. Ale já jsem si jak mohl vzít víc, tyjo. Máme na těžinu dost. Tento díl asi nebude moc záživný, když se to bude jenom stavět. To jsi mohl natáčet ty teď, co? Příště. Příště. Doprčic. Aspoň uvidí, jak se taková pasná monstra staví. Já se v tom profík, protože ji stavím poprvé. Aha. Tak to dopadne. Ne, jednou už jsem ji dělal, ale to se mi nějak nepovedlo. Kolik máme to dřeva? Dřeva. To mi neříkej, jo, zase si. 24 nepřepracovaného a 50 normálního. By tady bylo taky něco vidět. A uhlí máme nějaký tam? Jo. Myslím 2. Další díl bude teda ze serveru. Hele. Co? Další díl bude z našeho serveru. Jo. Okay. Čemu nahoru? Co, tam padá meteorit nebo co? Jo. Hele, nekoukej na mě, jo? Nekoukej na mě. Kašek, to je velký, jo? Ještě udělám takhle jednou toto, obehradím a už to bude. Asi mi dochází kameny. Chceš poslat? Ne. Jak se tam pak chceš dostat? Nějak, to já pak skočím. Sem už se pak chodit nebude. Tak to ohraň, ne? Čekaj. Já nevím, já to asi ještě o jedno. Ne, to stačí. Už jsem neslít, jo. Tak to ohraň. No teď už to dělám. Aha. No taky prd vidím. Sakra.
Už tady potřebujeme. Co jsi udělal? Bobr nám chytnul. Kecáš. Oka. To děláme, víš. To si děláš srandu, mě došly kameny. Máte kameny? Jo. Jo. Ale jak ty tam chceš hodit? Jo, to zvládnu. Chytáš tam dole? Ještě ne. No, to je nějaký krump. Tak chytej. Respam. Já si tam udělám žebřík. Mhm. Nebíhej, nebíhej. Jo, oni nám ještě nevyrostly melouny. Mám hlad. Jo, tak si skoč. Nechce. Asi jo. Tak počkejte, já si pak natočím. To je rozloučení se životem. Mám 25 pochodní. Jsem je zase zčeřil. No to jsme zčořil, já jsem je tam přece házel. Jo. Mám tak rozloučený s životem. Počkej, už to mám. Ne, ty máš mi kameny, ne? Ne, Já já tam- potřebuju ty kameny, no. Krumpík a kameny. Nejsou. Tak já se- Kameny jsou. Skáču si. Ne, počkej, já tam nemůžu teď. Jak to? Pojď mezi naše baráky. Tam se skáče dobře. Se ještě rozběhnu. Jo, ale počkej, já potřebuju hrozně kamenů teď. Tak mě tam pak doneseš, jo? Jo. Tak jumpej. Co já nemůžu rozběhnout? Máš totiž takový hlad, víš? Ještě padáš. Ale už Teď to jsem tam si je. zabil. Co chceš, kameny? Mhm. Jo, donesu ti. Krumpáč. Jo. Jaký diamantový. Ty jsi udělal žebřík? Tak dávej. Utíkám pryč, pojď nahoru. Tak tam udělej díru, protože tam se neproleze. To mi něco připomíná. No, že teď ty se nás spadnu. Let's do this. Jo, aha, to je taky dobrý. Ne, víš, protože oni by asi... Ty lezu, ty lezu. Ej, a zapomněl jsi mi dát krumpáč a kameny. Jo, A? jdu zkusit to, co jsem říkal. No, takhle půjdeš. Když se takhle skočí, spadneš. Co děláme? Ježišmarja. Jsem se prolídnul. To je ta díra, co dobrá. Já jsem přelídl přes zábradlí. Sraz mi krumpač do hlavy. Ty jsi magor. Ale vybere.
To snad nedodělám, už mám jenom 5 minut. No. To je rychloběh. Co se zbadnul. Jo, vyrostl strom, tak dělej. Ty vole. Dám sekiru. Vedně. Kde tam jsou? Ta dřevěná nejde. Jde. Ale Nejde. já jsem udělal kamenou. Už jsem ti zčuřil. No, pokásím. Nemáme víc písku. Dobře, nemáš písek? Bobr nemá písek. Ty kamenů už je tu hodně, ty jo. Sedneš voráz. Jo no. Ty škáce stromy. Já to těžím do 64 a Jo. Ty teď si myslím, že padá. Kolik máš už? jo, už jsem to udělal. Co, X-ray, ty. Je 100 celá server. věc. To jo. Hele, květ to, teda, tady ty takový ty masa tam vedle toho, to je co? Kde? No tady vedle, jak jsou ty životy, Jo. tak vedle toho. Jo, to jsou... To jsou expy. ne. Myslí ty... Síla. Ne, co? No. Co jakou sílu? Já tam nic takového nemám. No, jsou nějaký Tam máš sportové. srdíčka, No a vedle toho jsou taky masa, ty no. masa. No, to je jako jak- hlad. No, no. A když máš hlad, tak nemůžeš sprintovat. A nebo ono to nabíhá samo? Ne, musíš právě jíst. A my když máme hlad, tak skočíme. Jo. Už si pokázal ty stromy? A tam jako... Pozor, ty jdeš, jo. Radši mi pojď pomoct. Já to udělal word editem. Ne, dobrý. Už mám jen 2 kameny. Bobr to tam těží zubama bez té. Já už za chvilku nebudu mít sílu. Ne. Nechal jsme tu nějaký kameny. Ne. Hej, ale Já ti rychle tam my za zanesu. minutu končíme. Tak už teď se rozloučíme. Aha, tak nic. No, takže se loučíme. Ale mám další kameny. A čau u dalšího videa. Nazdar.